Před 2500 roky pořídil jeden řecký spisovatel soupis nejúchvatnějších divů světa. Obrazy zapsané do paměti člověka nikdy nemohou být zničeny. Tento fascinující seznam dodnes poutá pozornost našeho světa. FilmExport Home Video uvádí americký dokumentární cyklus Sedm divů světa. Kapitán hledá bezpečný přístav. Hledá Alexandrii v Egyptě. Přístav založený na mělkém pobřeží. Mořské proudy tady bývají zrádné. Jako již tisíckrát předtím vyhodili námořníci olovnici, pátrají po skrytých útesech, zkoušejí, zda se na laně zachytilo říční bahno. To by mělo signalizovat, že už se ocitli blízko břehů. Než zde vyrostlo moderní velkoměsto se svými mrakodrapy, nespatřil člověk na plochém horizontu z holanic, dokud takřka nenarazil na souš. Ze všech sedmi divů bude patrně nejpraktičtějším starověký maják nazývaný Faros. Stál prý právě tady. Měl být vybudován kolem roku 285 před Kristem a je počítán mezi sedm divů světa. Mohli jste ho prý spatřit na vzdálenost 50 kilometrů. Označoval vjezd k Alexandrii. Pomocí čočky, alespoň tak to tvrdí starověké legendy, mohly být zapáleny plachty nepřátelských lodí. Faros měl ovšem nejen navádět starověké mořeplavce do přístavu, měl rovněž symbolickou formou oslavit převratný zvrat v lidské historii. Totiž zrození moderního velkoměsta. Magické metropolis.